Vítejte u podcastu Aloisovy otázky pro pečující o blízké s Alzheimerovou nemocí, který pro vás připravuje nadační fond Seniorina. Hezký den, moje jméno je Jarka Švarcbachová a dnes budu klást Aloisovy otázky Heleně Kubů, vedoucí programu pro seniory a sociální pracovnici v organizaci Remedium Praha. Vítej v našem podcastu, Helen. My se s Helen známe už několik let a když si vzpomínám, tak myslím, že jsme se poprvé potkali na nějaký konferenci asi o aktivním stárnutí, tak typuju, kde jsi měla nějaký příspěvek a mně se tak líbil, že jsem tě pak hned vyhledala a myslím, že jsme si tam dali kafíčko. Teď nebudu líčit všechny další naše setkání a společné aktivity, ale zmíním dvě. Jednak, že jsem byla párkrát na seniorském divadelním představení a o tom určitě bude dneska řeč. Ano. A potom musím zmínit, že jsem byla v Remediu na praxi, když jsem si dělala kurz pro pracovníky v sociálních službách. Jo, a já si pamatuju právě všechny ty úžasné aktivity a tak bych tím začala. A zeptala bych se tě, jestli bys mohla posluchačům říct, co všechno Remedium Praha dělá. Remedium Praha toho dělá hodně a já zůstanu u toho programu pro seniory. Přímo dělá i jiné věci. Tak, dobře, ano. A my máme tu sociální službu, jako si tu vzpomněla. Je to pro lidi, kteří jsou v důchodovém věku a mají nějakou potíž v životě, nebo se necítí, potřebují si s někým popovídat, potřebují poradit, potřebují psychickou podporu, hledají společnost. To jsou témata sociální služby a potom nabízíme kurzy pro to, aby člověk mohl aktivně trávit ten život v tom seniorském důchodovém, teda pro nás důchodovém věku. A jsou to jazykové kurzy, je to cvičení, kruhový tance, jak vzpomínáš. Dokonce orientální tance, vím, že jsem... Mývali jsme i orientální, ano, zrovna nejsou naplněný, ale jsme otevření čemukoliv, o co bude zájem. Uhum. A pak máme počítače a chytrý telefony, co je dnes důležitý samozřejmě pro řadu lidí. Pak máme artedílnu, to je takový malování a kreslení u stolu, jako je to víc jenom takovýma těma obyčejnýma barvama, oleje neděláme, nemáme velký ateliér, ale je to báječná taková oddychová relaxační věc a pak máme to divadlo. Uhum. Jak se jmenuje ten divadelní spolek? Proměna. Proměna. Ano, a ta proměna to začalo tak, že jsme říkali, všechno, co v tom klubu děláme, to vlastně by mělo člověka nějak proměňovat v tom smyslu, jako že si třeba něčeho všimne, něco se naučí, sám sebe posune někam dál v běhu života. Mm-hmm. No a jak se teda můžou ty seniori, jak jsi zmínila, v důchodovém věku zapojit třeba do nějakého svého celoživotního vzdělávání, když třeba už předtím je zajímal nějaký obor a jak by mohli pokračovat třeba v tom svým osobním nebo nějakým intelektuálním růstu? Tam je vždycky bezvadný, když se lidi u nás zastaví. My jsme u Olšanského náměstí na Praze 3, jsme určitě pro lidi z celé Prahy, jak se někdo ptá, že jestli to nevadí, že byli na jiné městské části. Ne, všichni jsou vítáni. A nejlepší je se někdy zastavit. A určitě na webových stránkách našich vstupujte.cz najdou, jak máme otevřeno a buď dopředu zavolají, my jim přesně popíšeme, jak se k nám dostanou, anebo jenom v otvírací době přijdou a vždycky je tam někdo. Ten někdo je teda, abych to upřesnila, vždycky sociální pracovník zároveň, protože jsme připraveni na to, že můžou přijít lidi, kteří by rádi využili naši sociální službu. No a určitě si s každým rádi popovídáme a nabídneme, co máme, a nebo se budeme snažit třeba nasměrovat člověka někam, když víme, že někde se dějou aktivity nebo jsou služby, které my nemáme a někdo by je potřeboval. My samozřejmě v nadačním fondu Seniorina podporujeme nebo víme, že aktivizace všeho druhu jsou nějakým způsobem důležitý pro lidi se třeba začínající demencí nebo s nějakým kognitivním deficitem. Může tady to zapojení u vás v Remediu nebo vlastně nějaký aktivní životní styl být prevencí? Určitě.
nějaký nastupující demence, nebo jak myslíš, že to třeba může i takhle působit, to že k vám seniori dochází? Já myslím, že všichni, kdo jako stárneme, i my taky, že si člověk vždycky čte a zajímá se o to, co by vlastně mohl dělat pro to, aby co nejdíl se jako udržel po všech stránkách funkční. Mm-hmm. A tak si myslím, že kdo se o to zajímá, tak opravdu už jenom 55, tak už hraniční věk, myslím, začít na to myslet, a to znamená, že když potom lidi k nám chodí, tak často to vnímají jako prevenci. Jdu třeba na trénování paměti, ještě nemám potíže, a samozřejmě občas zapomenu jako každý, ale jako právě si trošičku, protože možná už nejsem třeba v takovém tom běžným pracovním provozním životě, tak si řeknu, aha, tak víc budu trošku zaměstnávat ten mozek, takže mi to může pomoct, tak to určitě s tím lidi chodí jakože s prevencí a určitě pohyb je bezvadná prevence, ale jestli k nám chodí i lidi, kteří už nějaké úbytky pociťujou a máme speciální takový potom pro klienty trénování paměti, dostávají domácí úkoly a ono těch rad, jak si vlastně udržet co nejdýl je hodně, ale myslím, že to chce velkou vůli. Máme jednu paní klientku a ta třeba opravdu má takový program, že každý den si čte na hlas, každý den píše, ona už poměrně má dost pokročilý potíže, ale je to obdivuhodný, cvičí každý den, že ji to udrží. Udrží to v takovém života schopném ještě stavu. Je to těžký, ale ona dělá, co může proto, ale to je opravdu velká vůle, to je jako velký nasazení. A zároveň možná ten režim je pak ten její život, že vlastně se skládá z těch bloků, kdy se udržuje s lepší pamětí, v lepší fyzické kondici a tak dále. Že možná už to pak není vůle, ale nějaký, bych řekla, stereotyp, nebo že to je nějaký každodenní program, nebo? Určitě si na to člověk trochu zvykne a začne mu to být takovou přirozenější součástí, ale jinak z toho bylo, musím říct, lidi, kteří to, protože každý den se nemusíš cítit na to, že si chceš zacvičit, nebo že znovu si sedneš ke všemu, ale jo, určitě to pomůže. Tak a si asi říká, že ten řád pak člověk trošku ho podpoří. Jo, ono se nějak říká, když člověk vydrží, teď nevím, jestli 30 nebo kolik dní dělat jednu věc, tak pak už to vydrží. Jo, já nevím, s nějakým ranním cvičení, pak je to snadnější. Jo. Ale zase si myslím taky, že to není pro každýho, že někdo nemá rád vůbec pravidelnost a potřebuje to jinak. A tak možná proto chodí do Remédia. Co tam třeba za fyzické cvičení nebo nějaké rehabilitační programy na podporu toho fyzického zdraví máte konkrétně? No, je to taková škála, víš, od toho, že někdo moc necvičí, ale řekne si, hele, nemám moc pohybu, do něčeho se zapíšu, nechce se mi právě kolikrát, tak aspoň jednou za týden někam půjdu, bude to snadnější. Tak jsou to takový ty jemnější, jako rekondiční věci, rehabilitace víc, taková, no až k takovým posilujícím cvičením pro lidi, kteří ještě trošičku kondici mají a jsou zvyklí třeba cvičit. Já když jsem vlastně tam byla na té praxi, tak tam byla nějaká přidružená, buď tělocvična, nebo nějaký sálek to byl, tak tam se cvičí? Tam se cvičí. Tam se cvičí, to ještě pořád máte. Pořád máme. Jo, to je výborný. No, protože to je velký prostor, to je asi důležitý, aby, protože jsem si tak představovala, jestli v nějaký učebně je třeba cvičení na židlích nebo něco takového, tak je prostě to tělocvična. No, je to tam, že právě v té učebně cvičení na židlích je. A to je víc taková klientská věc, když už člověk potřebuje takovou jistotu na ty zuby má. Ale jinak takový ty běžní cvičení jsou. Já si teď vybavuju, že dokonce vy jste snad vydali i nějakou brožuru, nebo ty snad osobně, ne, o cvičení na židlích. No, to bylo tak, že to vlastně bylo jako všechno dohromady. To se prolínalo trošku jako trénování paměti a trošičku jako i to, co vytvořili lidi na trénování paměti, což byly takový ženy, pokročila parta a oni třeba psali i básničky za domácí úkol a tak bylo to moc pěkný, krásný. A zároveň to bylo spojené s tím, že tam je fotočást ty knížečky a tam jsou nafocené ty možnosti cvičit.
Jo, jo. Já si dokonce vybavuju, že snad i v centru seniorína jí mají pořád jako tahák, že podle toho cvičejí, si myslím. To teďka nevím přesně, ale myslím si, že to tak bylo. To bylo v distribuci. Jo, jo. A už není teďka. U nás ještě je. Jo, no tak výborně, tak můžou posluchači si k vám zaskočit. Kromě teda fyzického zdraví, a bavili jsme se i o tom kognitivním tréninku, myslím si, že v libovolném věku potřebují lidi, kteří na to byli zvyklí, nějakou společnost, nějaký společenský a kulturní akce a programy. Co třeba organizujete pro ty vaše klienty nebo možná i pro veřejnost? My jsme teď měli posledních 14 dnů, říkali jsme si, tak začíná bezvadný čas, letní, dlouhý dny, slunce, příroda, krásná, tak dělali jsme takový seznamovací setkání, kam vlastně přijít kdokoliv, nějak v tom přiměřeném věku, aby to byl prostor, kde se lidi můžou seznámit a najít si parťáka pro nějakou aktivitu. Mm-hmm. A tak tam byli vlastně zájemci, někdo neujde mnoho, tak třeba jenom vycházka po Praze nebo do blízkého okolí Prahy, ale až po lidi, kteří třeba cestují rádi někam do zahraničí a mají zkušenost, že připlácet zbytečný jednolůžkový pokoj se jim nezdá, ale zároveň, že je škoda, když se večer aspoň člověk s někým známým nesejde a nemůže sdílet zážitky. Mm-hmm. Takže hledali jako široká škála toho byla, co ty lidi chtěli, nebo pro jaký aktivity chtěli někoho najít. Tak já už, my pak nemáme moc zpětnou vazbu, pokud někdo nepřijde a neřekne nám to. Ale já doufám, že je to užitečný a že se tam opravdu někoho najdou. Tak to děláme opakovaně třeba. Mm-hmm. To je super, že říkáš o takovýchhle seznamovacích vlastně aktivitách, protože vlastně mám tady hned další otázku, která se váže k osamělosti nebo nějaký izolaci dokonce, která má většinou dopad i na kognitivní funkce toho člověka, vůbec tak nějak začíná chátrat, když nemá tu společnost. Můžou si i jinak udržovat nějakou duševní pohodu lidi, kteří jsou osamělí, pomáháte jim v tom nějak a jak? Ne, tak abych to řekla. My jsme vlastně zařízení tam vždycky lidi museli přijít. Mm-hmm. Že i ta služba, i všechny ty aktivity se odehrávají tam, tak vlastně asi neumíme, můžeme si s někým popovídat po telefonu, ale nejsme telefonická služba. Spíš se to odehrává tak, že když někdo je náš klient, nebo opakovaně s ním býváme v kontaktu a on pak najednou je doma třeba, tak samozřejmě mu rádi zavoláme a tohle tu dobu, kdy je takový trošku izolovaný a jeho ty kontakty se odehrávaly pořád jenom po telefonu, tak to určitě jsme připraveni podpořit, ale jinak tohle službu nemáme a myslím, že pak je potřeba mít nějakou terénní službu pro lidi, který nemůžou chodit často, ale je to zajímavé, že jsou skutečně lidi, kteří jsou schopní se nějak intelektuálně sami v tom domově nějak pořád rozvíjet. Hodně čtou, vyhledávají si speciální programy, ale myslím, že je jich hodně málo. A nás většina je taková, která potřebuje kolem sebe někoho. Někdo je víc napojený jenom ve dvou, ta větší skupina je pro něj moc, někdo zase má rád, že je tam větší skupina a je to takový interaktivnější. Probíhají tam různý diskuze, různý energie, tak to si myslím, že to právě potom lidi můžou najít u nás. Mm-hmm. No tak mě napadá, že vlastně, když je někdo osamělej a třeba o té vaší službě neví, tak by nás možná teď mohl poslouchat nějaký jeho příbuznej, dcera, syn, nebo někdo z blízkých, že by mu mohl to vlastně doporučit a třeba ho tam přivést. Protože vlastně, když někdo osamělý, tak je takový začarovaný kruh, protože vlastně třeba, když ani nevychází ven, tak už se nic ani nedozví, nikoho nepotká. Takže kdo nás posloucháte a máte doma rodiče, prarodiče a jste z Prahy, tak určitě doporučujeme se zastavit v těch fózovkách ordinačních hodinách, kdy tam je nějaká sociální pracovnice. Já k tomuhle tomu tématu, jestli můžu, řeknu, že to je zajímavé, že často přijde rodinný příslušník a chce něco najít pro toho
tatínka, babičku, maminku a většinou to moc nevychází. Že jako asi ten člověk tam přichází už s tím, že někdo ho do něčeho tlačí a jestli nenajdou ty dobrý důvody společně nějak doma už tam přijít, tak my to pak už nedokážeme. On už k nám nepřichází jako otevřeně, ale spíš oni mě sem poslali, tak tady mě máte, ale já o vás, nebo o to, nestojím. Nestojím. Že nemá tu motivaci. Jo, já jsem to nemyslela tak, že a určitě se to děje, že ten rodinný příslušník má nějakou představu, očekávání a chce to nejlepší pro toho svýho rodiče a tak vymýšlí, co všechno by mohl dělat a on o to vůbec nestojí. Spíš, že když o tom neví, tak přesně jak říkáš, doma probrat tu nabídku, nevím, jestli máte nějaký letáček, ale určitě máte všechno na tom internetu, tak když ten syn, dcera si to naštuduje a doma mu to ukáže někde na tabletu nebo v mobilu, počítači, co všechno by mohl, určitě. Tak třeba ho něco zaujme a mohl by přijít. Tak to propojení přes ty rodinný příslušníky určitě, hlavně v těch technologiích asi funguje, protože ne všichni ty seniori ty technologie je ovládají. Ale u vás se můžou i doučit. Jsi říkala, že tam máte nějaký počítačový kurzy nebo na ty chytrý telefony. Jaký je o to zájem? Kolik chodí jako klientů na takovýhle? Myslím, trošičku jako klesl zájem, ale chytrý telefony jsou opravdu teď ve fóru a myslím si, že je používá spousta lidí, kteří tam chodí. A tím, jak to mají pořád v ruce a tím, jak někdy jsou tam, dostanou třeba ten telefon a teď nebo ho mají a umí jenom telefonovat. Mm-hmm. Časem zjistí, že by potřebovali něco dalšího se doučit. Takže jsou to takový různý motivy, proč? Ale určitě chodí hodně na ty chytrý zájemců a budeme mít teď přes léto nejsou, ale na podzim znovu začnou a už to budeme mít teďka vyvěšení taky, takže lidi si to můžou najít. No, u mě to napadá, že vlastně často se stává, že v těch rodinách jsou ty vnoučata, ty učitelé těch babiček a dědečků s těma telefonama, protože vnoučata s tím nemají problém, ale možná nemají takovou trpělivost jako vaši lektoři při té výuce. Je to o trpělivosti a taky o tom opakování. Jo, jak nemyslí ty mladí úplně na to, že to nechytne někdo v těch 2,5 minutách, kdy mu ukáže celý velikánský proces, jak se to děje. A teď jezdí tou ručičkou, tím prstíčkem tam pořád. A on se to proměňuje. Tak samozřejmě, že to se nedá takhle. Jo, je to, myslím, hlavní důvod, že tam je lektor, který je velmi trpělivý, že se to zopakuje všechno, že tam ty lidi mezi sebou, pak si to můžou třeba zopakovat, že se tam dva lidi můžou dát dohromady a ještě si to jít opáknout do parku. Jo. To mi teďka napadá, že s těma chytrýma telefonama a s notebookama nebo počítačema a internetem taky samozřejmě z jejich používání hrozí nějaký zvýšený riziko i nějaké jako zneužití přes internet těch třeba neznalých seniorů. Máte i nějaký takovýhle kurzy varovný, aby třeba se nestalo, že něčem nebo někomu naletěj? No, je to spíš jako součást toho. Že rovnou v rámci toho kurzu. V rámci toho kurzu, jaký je zabezpečení, že je potřeba mít antivirák, co člověk dělá, nedělá. Někdy jsou tam lidi, kteří rovnou přijdou s tím, že se mi stalo nebo něco slyšeli, takže si to určitě proberou. A zase pak je takový extrém, že jak lidi vědí, že vlastně všude všechno už se dá sledovat a zjišťovat, tak mají dojem, že jsou příliš pod kontrolou a když se o tom hodně mluví, tak se hodně začnou obávat. Jo. Co všechno by se, jak by se to všechno dalo zneužít, tak to je zase taky potom trošku nevýhoda. Jasně, že pak mají takový stihomam. Užívat, Teďka mám tady takovou otázku, která vlastně, my už jsme toho vyjmenovali strašně moc, ale já vím, že kromě těch cvičících programů, kromě těch nějakých arte, co jsi říkala a teďka o technologiích, máte i nějaký jako oborový, bych řekla, kurzy nebo přednášky, vím, že tam byl nějaký o historii nebo o něčem takovým, že
lidi, kteří se zajímají o nějaký konkrétní obory, tak vlastně v tom seniorském věku, neříkám, že to je univerzita třetího věku, ale že vlastně nějaký takovýhle obory si tam můžou zvolit, co všechno tam je v nabídce. Je to teď tak, že máme jazyky. Mm-hmm. Máme angličtinu, španělštinu, italštinu, němčinu, nabízíme tu francouzštinu, taky začátečníky, opakujeme některé ty kurzy. Tak myslím, že to máme celou škálu a tyhle ty kurzy jsme měli, měli jsme často i přednášky. A pak jsme došli do stádia, že jsme zjistili, že v Praze je hodně takových aktivit a že na to, že tomu ten lektor, který tam přijde, věnuje velkou přípravu a tak dále a svůj čas, takže tam už není tak velký zájem, jako býval kdysi. Když jsme měli měsíc péče o tělo, měsíc péče o duši, potom naplněný přednáškama s obrovským zájmem. Ale jak se časy mění, tak se hodně snažíme přizpůsobit tomu, jaký je ten požadavek. Mm-hmm. Takže proto říkám, když lidi přijdou a řeknou, že něco chtějí a my to nemáme a je jich dostatečný množství, my se snažíme to pro ně otevřít. Mm-hmm. No to mě teďka napadá vlastně, kdo jsou ty lektoři a taky vím, že právě u některých těch programů to byly sami někteří ty seniori, že třeba ty, myslím, že ten, nevím, jestli to byl kurz, nebo jak se to dá nazvat, ty orientální tance, že snad vedla dokonce nějaká seniorka. Bývala u nás paní profesorka Radekovská, dáma tanečnice a ta už tady není mezi námi a jinak může to být člověk jakýhokoliv věku, nijak to není, ale jsou to lidi, s kterými sjednáváme to jako na dohodu nebo živnostenský list. A jsou to lektoři a jsme moc rádi, když jsou to lektoři, kteří mají taky nějakou třeba jako znalosti práce se skupinou, alespoň při těch jazycích a tak. Aby to nebyl někdo, kdo umí jazyk, ale aby to byl někdo, kdo ho umí učit. Jasně. A v tom cvičení tak je to fajn, když se nějak ty skupinky jako naladí s tím lektorem, ale to je vždycky ve skupině důležitý. Hmm. Takže když to vychází, tak je to bezvadné. A tak, jak říkám, nemáme teď už takovéhle aktivity, jako, které by byly zaměřené právě třeba speciálně jenom péče o duši nebo tak. Hmm. A napravdu mě teďka, kdyby nás poslouchal někdo, kdo třeba má nějakou znalost v nějakém oboru, i to umí učit, tak jestli máte i nabídku jako pro lektory, jestli scháníte lektory, nebo jich máte naopak přebytek? A teď by si řekl, tam já bych jim to mohl nabídnout, tak tam by se mi mohlo líbit. Ano, to bude bezvadný, když se ozve. A jinak scháníme teďka lektora na angličtinu. Na angličtinu, výborně. Mhm. Tak pokud nás posloucháte, tak šup do Remédia. Ano, ale opravdu i z jiných oborů, to si řekla moc hezky. Hmm. Ano, určitě. Jo. Protože mi pak připadá vlastně, že dokonce i v tom jako důchodovém věku se člověk víc dostane k tomu oboru třeba, který ho celý život zajímal a může to předat dalším a neměl na to při práci čas, tak vlastně teďka se může realizovat a ještě je vlastně v té komunitě nějak jako užitečný, prospěšný. Výborně. Napadá mě vlastně jako, že kromě těch různých kurzů, workshopů, přednášek a podobně, jsme se tady bavili o nějakém životním stylu, který může být vlastně nějaký taky preventivní pro nějakou dlouhověkost nebo kvalitu života. Máte i takovýhle nějaký typy? Jo, říkala jsi, že jste měli měsíc, já nevím, duševního zdraví nebo měsíc, no, péče o duši. Tak máte nějaký třeba jednorázový přednášky o životním stylu nebo o tom, jak by měli seniori se stravovat, aby se jim dobře žilo? Já myslím, že často to padne v rámci nějakých jiných jako skupin a tak. Při tom cvičení a při trénování paměti a tak dále, protože tam vždycky padne třeba, jaká je výživa a tak dále, kolem spánku něco, ale jinak úplně speciálně na to zaměření nemáme. Já tam spíš vnímám, že někdy potom jako mluvíme na tohleto téma a lidi si často, kteří mají zájem, sbírají ze všech možných médií, je tam spousty informací. A teď si tak spíš jako vyměňujeme o tom jako postoje a názory a zkušenosti, co kdo dělá, nedělá, jak se mu to osvědčuje. Určitě neustále hledáme kudy na to, když člověk se zbudí ráno do 4 hodiny a nemůže ustat. Například.
A často to jde o to, že právě se chceme vyhnout tomu, my si vaše zdraví bereme na starost, že to někdo řekne. Jsou to lidi, kteří chtějí mít trošku péči o sebe ve vlastních rukách. To znamená, že nemyslí, že všechno vyřeší pilulka, ale hledají k tomu nějaký vztah si sami. Tak to si myslím, že tohleto ano, bývá naším tématem. Napadá mě teďka, protože vlastně to jsme asi neřekli, že ty přednášky a kurzy jsou normálně placený, že si to ty klienti platí. Máte nějaký programy dotovaný, nevím kým, že by třeba někdo, kdo třeba by neměl dostatek prostředků, mohl mít nějakou dotovanou cenu nebo to nějakou... Jo, už jsou... počet mnohem víc a tak asi taky, když jde člověk jako běžně v té populaci někam si zacvičit, tak zaplatí za lekci třeba 260 Kč, tak u nás třeba zaplatí 80, takže to je ta dotovaná cena. A potom jsou v rámci té sociální služby pro lidi, ale to není otázka finanční úplně, to je tak, že ta služba je spojená s tím, že je tam sociální pracovník s určitýma dovednostma, ale jsou tam taky skupiny, které pak jsou ale v rámci té služby zdarma. To všechno se můžou dočíst na tom vašem webu. Máš nějaký, mě vždycky zajímá, my jsme tady řekli, nebo ty vlastně si řekla spoustu věcí, co nabízíte, a mě vždycky zajímá i nějaký jako konkrétní příběh. Máš nějaký příklady někoho, kdo k vám třeba buď dlouho chodil, nebo kdo třeba nechtěl chodit a nakonec si to tam oblíbil, nebo nějaký prostě příklad klienta nebo klientky, který tě zaujal za tu dobu, co vlastně tam působíš? Velmi zajímavých lidí, určitě. A to je jako jasný, že to, co trošku se nám zdá pozoruhodný, nebo to, co obdivujeme, jsou ti dlouhověcí, kteří nějak opravdu, teď jsem zrovna mluvila o víkendu s panem sousedem a ten říká, stáří to je jenom pro odvážení. Jako se na to často vzpomenu právě, když ti lidi, to jsou vlastně dost bojovníci, to není samo sebou úplně, že člověku je 95 a ještě nějak dobře funguje. Není to všechno, že by měl takovou šťastnou hvězdu a tak dobře se narodil a porovnaný všechny buňky, chromozomy, ale myslím, že to je hodně jako jeho vůle taky, kterou do toho dává. Takže příběhy těchto lidí, ty mi hodně zůstávají u lidí, nebo paní, která říká, a opravdu to bytostně žije, takový to kliše, jako budeme se pozitivně dívat na svět. Ale ona to žije, a není to kliše, a je to opravdu to, že ona řekne, no když něco nemůžu vyřešit, podívám se na to, jakmile to není k řešení, jdu dál. A neříkám pořád, tohle to je, tam to je. A tohle nejde. Ano, z toho jsem nešťastná. A jde dál. No výborně, tak z toho by se mohl poučit kde kdo. Na to člověk nemusí být ve vysokém věku. Já si to zapamatuju taky. No, já mám vlastně asi k závěru jedno ještě velký téma, který jsem zmínila na začátku, a to je divadlo. Já jsem byla několikrát na představení, které mě fascinovalo zaujetím těch herců, pro vlastně těch amatérských herců, když to tak řeknu, pro tu hru jako takovou, pro tu aktivitu. Sledovala jsem i nějaké jako přípravy, že jsem nakoukla do toho zákulisí, jak vlastně se opravdu chystají na to, jak dlouho ten spolek funguje a jak ho vede, kdo ho vede, nebo co jsou hry, které se tam hrajou, jak často, pověz nám něco o tom. A takže se chystáme na oslavu, budeme na podzim, budeme mít nějaké slavnostní divadelní představení v Žižkovském divadle Járy Cimrmana, protože působíme na Praze 3, 10 let jsme tam oslavili, měli jsme tam první premiéru, 15 let jsme tam oslavili, takže s tou 20 bychom tam taky rádi šli. A jinak je to neustálé hledání jako ať těch divadelních her nebo těch spolupracovníků.
Tak například teďka hledáme někoho, kdo by se zapojil taky do režie a organizace toho souboru. A určitě režiséra bychom nutně potřebovali. Mm-hmm, tak prosím nás posluchači, kdo nás posloucháte, tak pana režiséra prosíme poslat do Remedie. A to může být malý sketch, může to být malá legrácka, s kterým se vidím na ulici, na pódium a je to třeba na půl, to může být jako, že to je improvizace a je to třeba 15-20 minut, anebo opravdu celovečerní hra. Ale podmínkou trochu je, že to můžou zahrát opravdu lidi 55+. A další podmínkou je, aby to nebylo jako moc tragický nebo smutný. No. Jako jeden hlas v tom souboru je hrajem komedie. Mm-hmm. Ve smyslu vyznění tý celý tý hry, ne, že by tam nemohla být nějaká základ nebo konflikt postav, ale to je jasný, ale jako aby to přinášelo něco, co jako jde dál, nebo to trošku aspoň pobaví, potěší, zaujme, aby člověk nešel z těžkosti. Jo, jo, jo. No, já právě jsem to sledovala s radostí vždycky, takže to můžu potvrdit, že to, ty hry, které jsem viděla, tak fungujou. A ještě jsem se vždycky usmívala, samozřejmě se stane i profesionálům, že mají nějaké jako okno. Jo. A když se to stane vlastně takhle těm seniorským amatérským hercům, tak to je prostě úplně jako moje srdce plesá a smála jsem se v duchu tomu, ne že jako vysmívala, ale vlastně jak, jak oni mají třeba nějaký výpadek častějíc, protože jsou starší. A pak to bravurně zvládnou nějak vykrejt, buď mezi sebou, nebo si napovídají a přijdou mi prostě jako takový dobrý tým nebo dobrá parta, tak jak, ten, jak to vlastně i funguje, ta partička těch lidí, jak často se scházíte? Určitě jsou bezvadná parta a to se samozřejmě proměňuje trošku ty herci, my jsme poměrně pořád otevřený i novým hercům, takže kdo by si chtěl s náma zahrát, přijďte. Zkoušíme obyčejně jednou týdně, pokud to není tak, že najednou se nám blíží premiéra nebo potřebujeme zkoušet něco nového, ještě paralelně zase. Takže jinak jednou týdně minimálně, ale nemáme moc dlouhé zkoušky tak, aby člověk udržel pozornost, šel do toho naplno. A je to bezvadná parta, jsou to divadelníci, komedianti, mají rádi legraci a zároveň jako je tam důležitý, aby člověk, když jsem v té partě, tak nemůžou. Jako nemůžu říct, ale já nebudu tady měsíc, ale vy to beze mě zvládnete, já pak přijdu, já se to doma naučím. Je potřeba chodit na ty zkoušky, být tam, no to je i pro každýho den. Kdo má menší roli, tak bych řekl, aha, tak já přijdu jen občas, ale to se moc nehodí. Je to takový závazek taky trochu. Je to závazek, no ale myslím, že je z toho taky ta radost, no. Tak. A samozřejmě, kdyby náhodou někdo jako měl pro nás nějakou divadelní hru, jsem s tím. Výborně. Já teda musím prozradit, že ty jsi napsala taky divadelní hry, které se hrály a mě na nich bavilo to, že byly takový trošku jako i tematický k tomu věku nebo inspirovali k tomu prostě jak vnímat čas, zacházet s ním a tak. Takže škoda, že vy to asi nemáte nahraný, že by si to někdo pustil na YouTube. Měli jsme taky takovou minulost, to pozdě mě dál a bylo to trošku o tom, kdo se bojí smrti a nebojí a to, jak to řeší a tak dále. Bojí se stárnout, bojí se žít, taková nebojí jenom úplně o smrti. Myslím, že tam něco máme a ten, to naše divadlo má web, který bohužel úplně nežije, ale nějaký videa se tam najdou a to je divadlo pro mě na celý den. Perfektní. Tak mě ještě napadá, že vlastně my se tady bavíme o aktivitách v seniorském věku. A mě zajímá, co to jsou vlastně jako, kdo je senior? Mě taky. No. Mě zajímá, kdo je senior. To se tak zvláštně žilo. Nejdřív jsi jako dlouho dospělá a pak se staneš seniorem. A to je ale velká nálepka, senior. No právě. A kdy se to stane? Kdy se to komu stane? No, já myslím, že když to přijmeš. Dokud jsi dospělá, je to dobrý. No, no. A teď někdo má třeba starost vstoupit do té sociální služby, protože ho to dehonestuje, že už jako se s tím něco stalo špatného. A já myslím, že takhle je to trošku s tím seniorským taky. Protože
50+, jsi senior. No, to se směju, jo, to se směju, protože to je samozřejmě už moje kategorie a necítím se být senior. No, protože co to znamená, když se z nás stanou seniori? A to je teda velká otázka. A to je asi jako společenská vlastně, jak se nahlíží na tu skupinu, že jsou už nemocní, nemohoucí a tak dále, že jo. Tak... Je to kategorie, která už je za zenitem. Něco je s ní špatně, když jsou to ty seniori. A to je mi strašně líto. Jo, jo. Takže nejradši bych, kdybychom zůstali jako, že my jsme pro dospělí lidi a naše cílová skupina jsou lidi, kteří jsou v důchodovém věku. Mm-hmm, jo, to zní rozumně, takže my lákáme všechny, kdo jsou v důchodovém věku, všechny dospěláky, případně jejich příbuzní, který jim to můžou vzkázat. A pokud byste nemohli na internet nebo ho neměli, tak samozřejmě Remedium má i svoje telefonní číslo, který my napíšeme tady pod ten podcast. A vy tam můžete zavolat a oni vám tu nabídku rádi sdělí, je to tak? Ano, a potvrdíme, kdy tam jsme. Výborně. Perfektní. Tak na závěr já mám jednu osobní otázku. Helen, jaký aktivity ve svém aktivním dospěláckém životě máš ty, a který děláš ráda, který třeba ti přináší nějaký odpočinek nebo radost ze života? Dům, neustálý budování něčeho. Já pro jistotu, aby nebylo možné, že budu mít ten dům někdy hotovej, ale to samozřejmě nemůžu, protože kdo ví, jak vypadá, tak ví, že to nemůžu nikdy stihnout. Ale pro jistotu si myslím, že pak bych když tak začala budovat něco dalšího, aby to nikdy neskončilo. A takže buduju. To divadlo mi hodně baví. Ráda jdu na pivo, ráda si něco přečtu, strašně ráda jsem v přírodě a pak je hodně aktivit, na kterými ještě zatím nezbývá čas. A taky jenom tak si trošku jako ukradnu, že možná jich dělám mín, než bych jich chtěla dělat. No a samozřejmě musím se potkat s takhle bezplatnými lidmi, jako se ještě. Super, děkuju třeba na tom pivu. Výborně. Tak jo, Helen, já ti moc děkuju za tvoje odpovědi na moje Aloisovy otázky a těším se, že se potkáme někdy příště. Já moc děkuju za pozvání a zdravím všechny posluchače. Ahoj. Ahoj. Pečující mohou využít také odlehčovací službu Centrum Seniorina nebo se setkat s odborníky v Alzheimer Café. Pomáháme lidem s Alzheimerovou nemocí a jejich rodinám prožít ještě radostný čas.